Bum, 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 bum. Dělej. No dělej. Bum, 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 bum. Dělej. A teď ty sám. Bum, bum, bum. Dělej. Bum, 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 bum. Umíš, láska moje, Umí. Ježišmarja, udělal si monokol. Dělej. Ty sám, lásko. Dělej. Dělej. Umí. Umí. Máma. Dělej máma. Dělej máma. Umíš. Dělej máma. Máma. Já. Tak. Máma. No. Teďka ty sám, Teď ty lásko. sám tak.